tak já beru tu, tu s tím mečem, jak se jmenuje. Samiru. Jo, Samaru. Jak vlastně dneska oslavíš narozeniny, Radko? Hele, já jsem je teda už měla jakoby no. před týdnem, ale já jsem neměla jsem čas to dělat, s kterými jsme byli v Turecku, víš, s babama. Takže my jsme to oslavili tam. Dámská jízda. Jo. Nějaký pánský striptýzek a tak? Ne, to tam nebylo, ale... Ale jako rozdělili jsme se tam slušně, no. Mě to zabanovali, toto je za kůň. Je, ty nemáš Samiru. No. Ty jo, my jsme full up, ale to jsem jenom myslel. Tak já to hrát nebudu, teda. To je nějak mrtvo, ale vy jste nějaký zdechlý, nebo co? To byly nějaký zdechlej. Tohle nějaký vtipky, sradičky. Pardon, já to mám moc. Ale prosím tě, a čeho, furt nic neděláš? Aha, jasně no. No tak co děláš tak vypadá. Streamování je těžký, nebo bejt, hele. Si připravu novinky na stream. Já taky streamuju a ještě přitom dělám práci a uklid a děti a všechno. A ty Adame, ještě něco jiného hraješ, kromě LOLka, nebo už ne? Vovko hraju teďka. Vovko teďka hraju občas. TBC, jakoby, no asi, to asi neznáš. No, ale Herdin to hrá, myslím, že ne? Jo. On je nepozorný, on nás neposlouchá. Měl jsi nějaký dort, Radko? Jo, měla jsem dort od kamarádky, no, cheesecake. Chesecake? Jo, a v tom Turecku vlastně nám udělali nějaký pití, to byl nějaký drink, čověč, a nalili tam všechno, co měli na baru. Jo, snad to tam nechytlo. Ne. A byl to síla. Prosím, to je hvězda. A co děti, Radko? Nezlobí? Zlobí, zlobí. Ale no. už mají uzavřený známky, takže... Co mají? Nemají čtyřky, doufám. Ne, čtyřky nemají, ale nějaký trojky tam jsou. V jakých třídách? Denisa je v 8. a Tereza je v 6. To je to bída, ale tak líp to nešlo, no. Nebaví je to. Mě to taky nebavilo. Nebo tebe, jo? Ne. To mluvíš nám. To tak mluvím na Adama, tebe to určitě bavilo. Tě bojí. Tak víš, že jsi tam sám, ne? Kurva! Co mi nechceš jít na to veď? Ty vole, umře? Ježiš, to jsem neudělal. Nevadí, no. Já nevím, co to dělá, vidím jenom, že to je tank jak prase. A Vexa? Jo. Co to je? Co to dělá? Ono tě zabije. Kým? Tímhle. Co to je? Já tady dnu z toho hraju 1v2. Ne, díky Hemi. Já teďka zabiju. Možná. Tak. Pasitel ze smetiště. Ty byl taky mrtvej? Ne, je tu keři někde. To nechci hrát, a to nechci hrát. Hrajte tu safe týme. Volej, ty hráš. Bekuj, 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 ty jo. Ty! Jeda. Dal jsem góla. Dechni svině. Jdeme, jdeme. Pomoc. Kurva. On mi chce ještě... To je? Jdu. Nafarmený junáš. No. Dobře. Jedli, jedli. Tak. To tady je Hermelino.
Všechno mi snul, lol. Hemi, pojď na ně z vrchu. Lol. Ty tanky musí nabít. On pak není moc silnej. Dobrý, pojď draka. Tak ne. Ale počí se mě někdo. Jo ne. Dáme raka. Wow, je huge. Je hotovej. Ještě fiddle. Jsem byl greedy asi no, nevadí. Nejdřív Zaka, potom draka. Ano, jenže to úplně zabije hodinu. Jeď, je tady ta sračka. Napušujem sidelinky a jdem k baronovi třeba. Nechu! Koupil jsem prd za 20k bodíků IDS. No, tady tu drahou sračku. Můžu hrát? Taky si říkám. Jeje! On ještě zabijel ten šmejk. Jo, je za námi Jonáš. Nahoře, pojďte do Baronovi. Nebo toho Joného, pojďte. Aaaa, zmrde! Jde po tanku. Ježišmarja. Tak nic. Měl ultimát kolem sebe, nebo ne? Zak, pokus zak, zaka. No krása, ještě tady to si vemte někdo. Nádhera. Furrm. Ale, no tak. Nemůžu nic. Jo, tak můžu. Aha. Měl stejný level tak já, jak mě mohu vyndat. Ale to zabijete. Dobrý. Dáme tu reto pak jeho. On tady už se není. On mě slyší. On je pozorný. Jo, já? Ne, já myslím toho Hemiho. Jo, Hemi, jo. Tady jsou tři. Aha, ok. Kterou? Já nemám zóny, já tam nic nemůžu, tyjo. Já to věk. Aj. Jo. Nechcete ještě vzít toho drapa, nebo? Můžem, nebo to můžeme jednout, ne? Už máte zakav a další dva. No. Vidíš? Herin to rád, vej. Ej. Já jsem dostal stán pochcanej od Heimera. Pojďme rychle Eldra, nech ho dají o něm, Eldra. Jak je možný, že jsem skočil do toho Heimer granátu, ty vole. Urvenej. Uvidíme, co stalo. Můžu hrát? Kur. A je tam byl jináš. To je sračka ten, jo ne? Tady jsi. Jo, dobrý. Dobrý chyběl. Mám si pentu, plus? Asi já, ty vole. To nevím, ty vole. Aha. Aha. Let's go. No, hra. To byla hrozná hra. Bylo to takové divné. Nemůžu hrát ADCčko, nemůžu, nemám na to nervy. Tak všechno nejlepší, Radko, já mezím, ahoj. Čau, děkuju. Čau, jestli se ti video líbilo, nezapomeň líznout lajčík, pověz do komentářů, z čeho si dostal infarkt a hlavně odebírej se zvonečkem. For you, come along and see it's true, but the world